Takže dámy a pánové, nebo ještě lépe, dámy a přátelé, vítejte u mého nového videa tady z Dominikánské republiky. A bude to náš druhý výlet. Je mi moc líto, že natáčím ty záběry takhle zpětně, že to nebude úplně autentické, zachycené v ten moment. Takže hello, byl z budoucnosti, ale nedá se svítit. Vůbec pro mě nebylo reálné to natočit v tom přítomném čase. Za prvé, protože my jsme vyjížděli v 6 ráno, kdy ještě nevyšlo ani slunce, takže ty světelné podmínky vůbec nebyly dobré. Tak stejně jako celý den, fakt bylo hnusně a zataženo. Za druhé, před obrovskou skupinou Čechů jsem se totálně styděla natáčet a vůbec tam nebyl prostor, že by jsem se někde takhle mohla jako postavit bokem a mluvit si do toho mobilu. Prostě jsem nechtěla vypadat, že jsem strašně trapná kráva a natáčím se. Což já reálně jsem ta trapná kráva, natáčím se, ale nemusí to nikdo vědět. A za třetí, nejenom, že nám nepřáli světelné podmínky, nám nepřálo počasí celkově. Celou dobu jsme říkali, že to vypadá úplně jako na Maledivách, padaly trakaře, tropická bouře, no prostě byl to docela masakr. A především ty chvíle na lodi jsem si ani nedovolila vytahovat mobil ven z tašky, protože jsem se bála, že bych spadla, rozbila si hlavu, zuby, všechno a ještě i ten telefon, nedej bože, by mi přepadl přes palubu vůbec. Jako nedalo se, sorry no sorry, takže se vidíme teď a dělejme, že je 6 hodin ráno a zrovna vyrážíme na náš výlet na poloostrov Samana. Decir que te amo, pero no sé si estoy mezclando una vez más lo que me das y lo que quiero. De pronto esa ya no sea mi realidad. No sé si es amor o qué. Naší první zastávkou měla být Montaña Redonda. Montaña... Taháček? Montaña Redonda, ano, říkám to správně. Ale jak už jsem zmínila, počasí bylo tak šílené, že delegátka se rozhodla, že rovnou budeme pokračovat dál do Národního parku, protože tam ty turisty berou především kvůli těm krásným výhledům a protože totálně pršelo, foukalo hrůza, tak se rozhodla, že asi bude nejlepší, když rovnou budeme pokračovat do Los Haitises a teď si fakt nejsem jistá, Los Haitises. Já vám to tady raději napíšu. Přirovnávali to k takovému dominikánskému Thajsku. Je to právě tady na ostrově jeden z nejkrásnějších dominikánských národních parků. Jsou tam vápencové jeskyně, mangronové porosty a uvidíte neskutečně mnoho druhů ptáčků. Něco úplně pro mě. Ale co vám budu vykládat za hnusného počasí, to vůbec nemá to kouzlo, jako kdybyste tam měli tu modrou oblohu a nestačíte se kochat a dělat wow, tady je to tak krásný. My jsme teda docela trpěli. Já jsem vlastně nebyla absolutně schopná natáčet v tom nejhorším. Kdy nás chytla opravdická tropická bouře, úplně rozvlněné moře, nadskakovala celá loďka. S každou jednou vlnou jsem si říkala, kdy už tam přepadnu, měla jsem na sobě pláštěnku, brýle, takhle vlastně koukaly jenom ty brýle a i skrze tu pláštěnku jsem byla prostě promočená až na prdeli úplně všude, jako masakr.
Někteří účastníci si dokonce dávali rum s kolou, ale my už jsme byli těžce poučeni z našeho prvního výletu, protože to si dáváš rum a furt pohodička, nic se neděje, nic to s tebou nedělá a potom najednou jako lusknutím prstem, já jsem byla totálně kaput, takže jsem se poučila a tentokrát jsem byla absolutně střízlivá a možná o to horší to bylo, protože jsem přemýšlela, kdy už přepadnem z té lodi, asi se budu opakovat, ale znova to můžu přirovnat k Maledivám, když jsme jeli na výlet na ty žraloky a projížděli jsme bouří. Tam to teda ještě bylo maličko horší v tom, že byl miniaturní člun a asi tak 3 nebo 4 lidi tam zvraceli, takže tohle byla dost podobná zkušenost, ale dobrodružství musí být. Na druhou stranu jsme si říkali, že kdyby jsme zůstali tento den na hotelu, tak bychom byli velice zklamaní z počasí. Na hotelu bychom se asi jenom zbytečně váleli a přežírali a takhle máme alespoň ty zážitky. You've gotten to me, and that's my mistake. Some might say I can't get too far without seeing your face. Oh, you gave me your heart and took it away. I'm going underground. V národním parku už jsme se přesunuli na ostrov Cayo Levantado, kterému se taky říká Bacardi Island, protože se tam natáčela reklama na tento světoznámý rum. A tam jsme měli mít oběd a také odpočinek na pláži, opalování, nádherné fotogenické místo, úžasné pláže. Musím říct, že štěstíčko se na nás trošku usmálo, protože aspoň na ten Bacardi Island přestalo pršet. Každopádně to bylo krásné místo, které stojí za to navštívit, ale v porovnání s tou saunou. Ano, byly to nádherné pláže, byl tam krásný písek a tyrkysová voda, ale ta sauna podle mě byla úplná reklama na Karibik. Všechno, co znáte z těch fotek anebo z reklam cestovních kanceláří. Takže když už si vybrat jedno místo, tak já sama za sebe bych zvolila tu saunu. A nebo potom tu Katalínu, protože kamarádi, kteří na ten výlet vyrazili, říkali, že to bylo opravdu krásné. Takže ještě asi ta Katalína a to šnorchlování tam bude stát za to, stejně jako ta sauna. Laying on the beach with sunlight in my eyes, laughing with my friends under the sky, following our hearts, so then we take a ride wherever. I always try to let my spirit fly, fly away. That's the only way to get that high, high, always.
what I like. Jumping from a roof that is almost too high. Laying on the grass, I close my eyes. Playing my guitar till my fingers are numb. My se právě nacházíme na ostrově Bacardi. Měli jsme tady oběd a teďka máme asi tak 2 hodiny volný čas. Ale je pravda, že zklamání z toho šíleného tropického počasí je asi úplně nevyčíslitelná. Na druhou stranu máme aspoň zážitky a nebyli jsme zavření celý den na hotelu, ale to, jaký byl celý náš výlet, vám ještě budu vyprávět, protože psycho. A neměla jsem žádný prostor natáčet. Takže žádná velká opalovačka se dneska nekonala. Já jsem strávila celý svůj den v pláštěnce. Vypadám jako mokrá slepice. Jsem dost vyřízená z toho, jak houpala ta loď. Fakt to nebylo úplně top, ale počasí si člověk prostě nevybere. A my už jsme si tak nějak na tyhle ty naše dovolenkové fuck-upy zvykli. Kam jedeme? Tam zaručeně prší. Neskutečně nám to připomíná naši dovolenou na Maledivách. Už jsme si vydali na cestu zpátky lodí a bylo to teda mnohem příjemnější, počasí se nám trošku umoudřilo. Už jsme dokonce měli i náladu si konečně dát nějaký ten rum, protože asi nemá cenu jezdit do Dominikány a nedát si rum. Ještě vážně. Já to myslím smrtelně vážně. Nemá cenu jezdit do Dominikány, pokud si nedáte rum. A můj manžel se mi tady směje, takže bych to asi měla vystřihnout. Cesta teda byla o dost příjemnější a o dost kratší, potom jsme zase přesedli zpátky na autobus. A je to vlastně ten stejný problém, jako už jsem zmiňovala u prvního výletu. Snad 70% času strávíte v těch transportech. Jedete 2 hodiny tam, potom na hodinu vystoupíte, něco si projdete a jedete další 2 hodiny. A fakt je to docela úmorné cestování. Ale za mě určitě stojí za to vidět i něco z té Dominikány mimo ten hotelový komplex. Chápu, můžete mi to napsat do komentářů, ale radši mi to nepište. Že nepoznám tu zemi, když jedu takhle na all inclusive dovolenou. Ano, já jsem si toho plně vědoma a jedu na takovou dovolenou, protože je to přesně to, co vyhledávám. My jsme sem přijeli relaxovat, válet se na pláži, přežírat a dělat ty klasické české typické věci, takže tak, ano, nepřijeli jsme prostě prozkoumat a procestovat celou zemi, ačkoliv bychom velice rádi, tak nemůžeme si dovolit si vzít měsíc volna z práce a cestovat tady. Takže se můžu rozhodnout, buď pojedu na týden a užiju si to na maximum, odpočinu si, podívám se na pár výletů, anebo prostě zůstanu sedět doma na prdeli, protože prostě za jeden týden nemůžu poznat ten stát. Ano, nemůžu ho poznat, tak či tak bych vám doporučila se podívat i mimo ten hotel a vyrazit na ty výlety. I když já jsem úplně typický opalovací člověk, kterého ráno položíte na lehátko a večer ho tam můžete najít, jenom ho seberete, takhle ho zabalíte do ruličky. Jak se mi setmělo. My jsme se teda z lodi vrátili zpátky do autobusu a jeli jsme znova zkusit tu Montaña Redondu. Také se jí říká Hora čarodějnic. Je vlastně kruhová a máte nádherné výhledy na všechny světové strany.
Ale aby jsme se dostali nahoru, jsme se museli přesunout do takzvaných dobyčáků, takových otevřených autobusů, což v tom příšerném počasí, dešti a větru byl opět opravdu zážitek. Já teda osobně bych šla teda klidně raději pěšky, ale nějak jsme tam vyjeli a musím říct, že asi 10 minut jsme měli jakž takž bez deště a stihli jsme si udělat pár krásných fotek a záběrů, ale potom už se to klasicky znova rozjelo. Neskutečný vichr, neskutečná bouřka. Celá naše skupina vlastně na zbytek toho rozchodu stála schovaná v jedné restauraci a jenom už jsme čekali, až už konečně budeme moci jet dolů. Story short, určitě tady nechci znít jako nějaký odborník na Dominikánskou republiku. A ano, nepoznáte z jednoho ze dvou výletů to, jak tady žijí místní lidé. Každopádně můžete mít alespoň maličkou představu, na rozdíl od toho, když neopustíte ten hotel. Tam je to samé pozlátko, všechno vypadá dokonale, ale takhle se dozvíte i nějaké informace. A vlastně tím, jak už jsem zmiňovala, že jedete asi 6 hodin v autobuse, tak projedete docela kus cesty. Můžete sledovat i místní obyvatele, jak žijí, co dělají. A celkově pro nás, pro Evropany, je to docela zážitek. I když na druhou stranu mi to přišlo spíš smutné. Ten kontrast toho, jak my si užíváme na naší dovolené a jak oni musí žít kolikrát i bez elektriky nebo třeba bez vody. V dost nuzných podmínkách, které by pro nás nebyly ani představitelné. A třeba děti, které ani nemohou chodit do školy a chodí do práce už ve velmi mladém věku, aby přidali do rodinného rozpočtu. Tak to všechno je opravdu smutné a celkově nás vrací k tomu uvědomění, jaké my máme privilegia v Evropě, v České republice a jak dobře se máme. Zajímavá informace byla, že si vydělají v takových těch klasických pracích, jako třeba v hotelu, 300-400 dolarů maximálně. A jedna rodina, aby si mohla dopřát nějaké důstojné živobytí a mít právě třeba elektriku a vodu, tak ty náklady jsou cca 1000 dolarů. Takže je to dost náročné pro ty rodiny si to vůbec dovolit. A velká chudoba a negramotnost je určitě něco, co vás tady nepřekvapí v Dominikáně. Přemístili jsme se na naši poslední zastávku, která byla místní farma. Bylo to velice zajímavé místo, které já osobně bych si velice přála za trošku jiných podmínek navštívit. Ale vlastně po celém dni plné deště a vichru už jsem toho měla tak trošku plné kecky. A vlastně celou tu prohlídku už jsem si přála, ať jsme zpátky na hotelu v nějakém čistém, suchém oblečení, jdeme se v klidu někam najíst.
Takže asi tu poslední zastávku jsem si úplně tolik neužila. Tím ale nechci říct, že by byla méně zajímavá. Chutnali jsme různé druhy ovoce, dívali jsme se na různé druhy rostlin, které tady běžně pěstují. Na to, jak se vyrábí kakao a jak se zpracovávají kávová zrna. Měli jsme tam i ochutnávku kávy, čaje, kaká. Fakt to bylo velice zajímavé a výživné, ale už jsem ani potom moc neměla sílu natáčet, prostě nechci vypadat, že bychom byli nějak z cukru, ale fakt to počasí bylo náročné, tropické. Jestli mi někdo bude tvrdit, že když tady prší, tak je to hoďku dvě, no tak my jsme zažili, že nám pršelo non-stop, nebo téměř non-stop celý den. A v mokrém oblečení to prostě už nebyla po celém dni vůbec žádná sláva. A byli jsme docela nadšení, když už jsme se konečně asi o 8:30 nebo v 9 večer vrátili na hotel. Pato con ganas de verte, yo te tengo toda la semana. Eso que lo hacemos de viernes a viernes. Tú dime cómo es que la vuelta de los 30 días, baby, le damos los 30. Ya todos saben, el booty no está en venta, porque ella sola lo sustenta. Esa bebé, te flow de acusa. Tatuajes del armario de Medusa, no la usa ni una vez. Ella los usa, pero con tan guitarro mate. Tak já už se s váma jdu rozloučit nějaké celkové zhodnocení výletu. Určitě program byl nabitý. Já si teďka nejsem úplně jistá tou cenou, ale bylo to něco okolo 3700 na osobu. Asi bych řekla, že to bylo adekvátní. Opravdu jsme viděli hodně věcí, i ta organizace byla dobrá, ale počasí si ho člověk nevybere. Myslím, že kdybychom jeli úplně na ten stejný výlet za nádherného slunečního dne, tak bychom třeba i řekli, že to byl nejlepší výlet v životě. Ale takhle to pro nás bylo opravdu náročné a vlastně od toho dne mě docela i škrábe v krku. Vrátili jsme se asi v 9 večer a protože jsme si úplně nezvykli na ten posun času, stáváme tady ve 4. Tak je to vlastně jako ve 2 ráno s tím, že jsme se šli ještě najíst na večeři a no, byli jsme fakt hodně vyřízení.
co vám budu vykládat. Druhý den jsme velice uvítali náš odpočinkový den na pláži. A to bych doporučila i vám si to vždycky plánovat s tím, že mám třeba jeden den výlet, druhý den volno na pláži v hotelu a zase další den výlet a potom zase volno. Mít hodně výletů najednou už může být trošku intenzivní a vlastně pak můžete získat i ten pocit, že jste si pořádně neužili toho překrásného hotelu, který jste si zaplatili. A to by bylo pro dnešní video všechno. Já moc doufám, že se vám líbilo, že se vám líbily ty záběry, i přesto, že byla velice dramatická upršená obloha, a moc se na vás budu těšit u dalšího videa.